Japonsko, rok 1761. Provincie Harima. Daimyo Sakai Tadazumi je jedním z nejvlivnějších regentů šogunátu Edo a své provincii vládne z hradu Himeji. Není divu, že místní klany se snaží naklonit si vládnoucí klan Sakai. Aby měli nad daimyo vliv, vysílají své členy na posty v každé oblasti života na Bílém hradě. Od politických a vojenských pozic až po prosté zahradníky, kteří dbají na dokonalý stav hradní zeleně. Ve hře Bílý hrad se stanete vůdcem jednoho z těchto drobných klanů a budete s ostatními klany zápolit o vliv a budoucnost na dvoře mocné bílé volavky. Klíčem k vítězství bude vychytralost, správné nakládání s dostupnými zdroji a strategické umístění členů klanu na hrad Himeji. Pojďme se podívat, co je pod víkem této malé krabice, která váží nějaké 1,25 kg a měla by být nabitá komponenty k prasknutí. Máme zde návod, který je docela na hrubém papíře, možná recyklovaném. Má nějakých 20 stránek. Popisuje přípravu hry, průběh hry, jednotlivé oblasti u tohohle worker placementu. Máme tady popisy akcí. Máme tady i solovou hru, což je super. A pak jsou tady nějaké vysvětlivky jednotlivých symbolů. Tak. Je zde návod, jak se stavit mosty. A spoustu dřeva. Takže. Máme tady konečně pořádné míplíky, kteří vypadají jak samurajové. Pak tady máme míplíky, kteří vypadají jako úředníci. Taky hodně pěkné. Ve 4 barvách hraje pro 4 hráče. Pak jsou zde zahradníci. Jako opravdu se to dřevo povedlo. Pak máme volavky plus ukazatel aktuálního kola. Tady jsou volavky, které určují vlastně pořadí hráčů. Pak jsou kostičky na zobrazování aktuálního stavu surovin, ukazatele bodů a pak jsou tady ukazatele přízně na dvoře daimyo. Spousta kostiček. Co je hlavní a co se bude umisťovat, jsou kostky ve 3 barvách. Klasické šestistěnné. Zde pak vidím promo, které přidává další žetony. Předpokládám, že i tohle je z proma. Pak jsou zde karty. Tady jsou karty zahrad. Spoustu dalších karet. Tady tyhle bych řekl, že jsou startovní. To, co člověk dostane vlastně do začátku, plus jeho první karta pod lucernou. Tady máme další balíček karet. Tady jsou karty z dvora daimyo plus jednotlivých pater hradu, kdy tvoří vždycky danou akci. Pak zde máme překvapivě docela, co jsem slyšel, velký plán. Takže krabice je docela malá, ale samotná deska je obrovská. Je rozdělená do částí zahrad, hradu,
s jednotlivými úrovněmi. Pak je tady studna, brána, nějaké předhradí, výcvik armády, ukazatel přízně u Daimyo, rozdělený na roční období a klasické počítadlo kol. Pak jsou zde kartony. Tady jsou pak deska jednotlivých hráčů, která reprezentuje jeho klan. Pečeti Daimyo, nějaké peníze. Takové by tady měly být 4. Pak jsou zde samotné mosty. A další jakoby žetony s bonusy. Jo, je to hodně pěkně provedené. Koukneme se na nějaký most. Snad se mi podaří ho vyloupnout. Ještě někde drží. Zkusíme si poskládat černý most. Aby jsme u toho viděli, jak ty mosty vypadají. Jsou docela pěkným prvkem tady. Všechno, co většinou bývá 3D se skládané, je docela pěkné. Vybereme z toho. Docela dobře je to prosekané, ta výsekovka se povedla. Takže to vypadává hned na první dobrou. Tak a jdeme na to. Ještě přijít na to, jak to patří. Tyhle ty by měly přijít takto. Se k tomu přidělají boky. Druhý bok. To takové vachrlaté, ale mělo by se to podařit. Ještě jsem tady měl přidělat tuhletu. Proto se mi to nedařilo sestavit, protože chyběl jeden dílek. Poslední 2 zarážky. A už se to zpevňuje. Ty zarážky tomu opravdu pomáhají. Je třeba to jenom trefit na to správné místo. A podařilo se. Tak, máme hotový most, který vlastně patří do zahrad a na kterém jsou umístěny jednotlivé kostky. A to je pro dnešní unboxing vše. Budu rád, pokud tomuto videu dáte like a odběr. Díky za sledování a uvidíme se zase příště.